Dobrý den. Tak zkusíme tentokrát něco z blbých keců šlejfíře. Jaké brusné kameny máme tady v Evropě a jestli to teda stačí, nebo jestli musíme nutně kupovat nějaké drahé kameny. Takže můj názor je asi všeobecně znám. Nemusíme. Z kamenů, které rychle jsem našel doma v dílně, všichni znáte. Brousky na kosu. Myslíte si, že se na tom nedá naostřit nůž? Ale jistě, že dá. Z těch kvalitnějších. Potom se dají koupit syntetické kameny, kde je napsané, která strana je jak s velkou zrnitostí. Bohatě dostačující pro naprosto většinu domácností a za pár korun, opakuju, za pár korun oproti japonským kamenům. Nenechte se zblbnout reklamou. Když máte vyšší požadavky, dobrá věc jsou keramické brousky, velmi doporučuju, akorát ne úplně snadno se zhánějí. Tohle je břidlice, tohle je slovenský rozsutec, tohle bych rád věděl sám, co jsem dostal, protože tohle je kámen určený na obtahování břitev, bude něco kvalitního, ale sám nevím co. Tohle je velmi drahý kámen, belgičan. A tohle je mramor. Takové překvapení, málo koho by napadlo, že to vůbec může brát. A v finále jednoznačně kus prkna, kus kůže a na tom je něco napatláno. A to, co je napatláno, to se jmenuje zelená brusná pasta. Vypadá to takhle. Dá se to koupit i v nějakých malých množstvích. A tím se to úplně jednoduše potře, nic víc a v finále nože se na tom hladí, tak je to jednoduché. Takže to je jenom ke kamenům a kdo by chtěl hrubovat a nemá bohužel stroje, funguje diamant. Taky se to dá koupit v českých e-shopech, takže tohle je úplně v pohodě. Seženete to a hlavně, kdo bydlí v paneláku, žil jsem v paneláku 33 let, takže vím, že všechno je problém. Takže tohle to máte a je to tiché, nedělá to kravál. Naostříte si základní ostření. Lepší ostření, pokud chcete upravit břit, je už dobitý. Pošlete to mně, anebo nejbližšímu kolegovi, kterému budete věřit. Tolik za mě asi ke kamenům, které jsou snadno sehnatelné a nemusíte z toho mít prostě nějaké trauma, jaké kameny sehnat a za jakou cenu. Prdlajs. Jde to v pohodě. Vaše nože pravděpodobně nebudou v řádu tisíců korun, což je běžné u Japonců, kdy první nože stojí kolem 2500 a vyš. Ty částky jdou klidně k 15 tisícům, tak takoví lidé jistě budou vyhledávat speciální kameny. Nicméně 99,9% mých zákazníků má úplně obyčejné nože a sem tam někdo má něco kvalitnějšího, takže těmto naostřím dle toho, jak drahý nůž přinesou, tak se k němu prostě provede typ výbrusu, typ leštění, typ dokončení fazety, aby byl zákazník spokojen. Je to na vás, co si řeknete, může všechno být. Takže ono je to hodně o tom, co ten brusič umí, anebo co umíte vy. Můžete v pohodě ostřit doma, anebo jenom dolešťovat, to je totiž na vás. Já za sebe doporučuju, pošlete to jednou za půl roku ke mně, udělám vám famózní ostří a vám bude stačit minimum toho, co tady leží na stole. V podstatě jeden brousek a kus tady té kůže a víc netřeba a potom po čase mi to pošlete znova a máte to bez nervu, bez hluku, bez práce. Takže za mě hezký den.